Jako pozitivní, protože teďka mám dlouhou dobu volno, tak jsem rád, že můžu přijít, protože naposledy jsem byl ještě, když to bylo na jiné televizi, je to asi 13 let. Absolutně žádnou. O tom jsem vůbec nepřemýšlel, protože v talk show je o toho, aby se tady ptal moderátor. Mlží se mi, ale jsem nervózní, jak vidíte, a mlží se mi brejle. Ještě se mi ptáte, na co bych se ho chtěl zeptat. Naštěstí na nic. Ano, obrovskou. Ale já mám trému vždycky všude a už jsem zase podělil ty brejle, to je znak toho, že nelžu. Já vám přeju, ať se večer vydaří. Děkuju.